vítejte na salonu elektromobilů v Ostravě u Avionu. Je to akce, na které máme 40 elektromobilů, kterou organizuje NearCharger.com ve spolupráci s F-Drivem a jsou tady auta, která si můžete vyzkoušet, prohlédnout. Máme tady značky ze všech koutů světa a zároveň zajímavé přednášky, zajímavé panelové diskuze a také soutěže. Takže se pojďte podívat na to, jak salon elektromobilů v Ostravě vypadá a berte to jako pozvánku na některé z dalších salonů elektromobilů, které budeme v příštím roce pořádat v dalších obchodních centrech po celé České republice. Pojďme na to, tohle je salon elektromobilů. Líbilo se mi to tady, líbil se mi výběr vozů. Koukal jsem na spoustu značek, samozřejmě mě nakonec nejvíce zaujala Tesla Model 3 konkrétně. Je to tu fajn, myslím, že se přišlo podívat dost lidí a bylo to super. Sám jsem si vyzkoušel tady za mnou stojící vůz, byl jsem velmi nadšený a musím říct, že i přístup jednotlivých pracovníků daných automobilových značek byl vynikající. Přišel jsem se podívat, dá se říct, hlavně tady na toto maličké. Salon elektromobilů je o tom si vyzkoušet elektromobily, zjistit o nich něco nového a tady za mnou na pódiu mě čeká nyní program plný přednášek, panelových diskuzí a dalšího zajímavého programu a samozřejmě také soutěže.